When I opened the envelope, I almost had a heart attack. There was more than it would cost to do the repairs. But I didn't for a minute think about their offer. I didn't want to join some criminals, even if they had all the money in the world. It's better to be poor and alive than rich and dead, right? I was going to get my cab repaired and try to forget it all as soon as possible. As my mother always said, you can never predict what God has in store for you. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné. Don't move, scumbag! Oh, shit! Surprise! You weren't looking for that at Paulie's, by chance. Sam, what's going on? I thought we were meeting alone. The situation's changed, Tom. I had to decide whose side I was on, and sorry, but it would be suicidal to stand on your side. I can live with murder, though. So you killed Paulie? Well, I was more the means to his death. The same as I am in your case. I would never have expected this from you, Sam. Well, I'm in a good mood. Things are looking up for me, and I found a bag of money. So killing off your partners is a big laugh? Maybe I should try it. It ain't bad, but you probably won't have time. It's never too late to start. I guess honor's out of the picture. Honor's meaningless. This is business, and you've broken its unwritten rules many times over, Tom. Maybe I feel some pity. That's out of place in business. I didn't notice that I was the cause of the family's problems. Really? You did what you wanted, Tom. You didn't kill Frank. You let that whore get away and then the bank? You can't do what you know is right because you don't know nothing. You don't grasp the effects of your actions. The Don is the thinker. You were never a great thinker, so you probably need him. That's not how I feel. I can think for myself. The opinion of Don Salieri is that he won't go and sit in jail just because of your feelings. And I agree with his opinion completely. Don Salieri really liked you, Tom. And I did too. We'll cry together at the funeral. You poor bastard, Sam. I feel sorry for you. But I'm alive. It's a pity you can't use that money. Oh, but don't worry. We'll give Sarah a little something. You know, single mothers don't have it easy these days. The Don will take care of her. He isn't as much of a monster as you think. Goodbye, Tom. It was nice knowing you. Take good care of him, boys. And please, don't make him suffer. He's my buddy. Nehejbej se, parchante! A do prdele. Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle? Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že tu budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Jak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla.
Ty dokonce několikrát, to ne. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal jsi jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ní postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. In my territory, the nerve. And on top of that, they attack defenseless women. Did anything happen to Sarah, Tommy? No, boss. She's okay. I took care of it. Good. Why the hell didn't Luigi say something? We could have taken care of this immediately. I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory. Who do they think they are? They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong. Me and Tom will fix it. Those bastards think this is freaking Luna Park or something. I'll rip them apart with my own hands. Paulie, Paulie, take it easy. Nobody's killing anybody, get it? I want you to teach them a lesson. Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood. Make sure those bastards need wheelchairs. Little kids will laugh at their busted faces. Let everybody see what happens when somebody trashes my territory. Sounds interesting, boss. That ain't a bad idea at all. Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo, teda neříkla jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a přepadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na snačky. Paulie, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve, aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili, aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům, aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Já, to vůbec není špatný nápad.
This classic piece of sports equipment should do the job, and if not, I've mixed up a few cocktails. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. Visit. How you all doing, Paulie? Hey, Ralphie. Yeah, I see you're still limping, so we got two cripples working here. To je návštěva. Ahoj, Paulie. Zdravím, Ralphie. Koukám, že pořád ještě kulháš. I wouldn't trust him so much. He seemed hesitant. He's just accepting now because he has no choice. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývá. You did it. But they'll get you all the same. Salieri, we'll get you. He stood by you. You rat. You're dangerous, Tom. And Paulie is dead. He was never sure that you wouldn't forgive his death. Oh, you're gonna have to hide like an outcast. And one day, they'll get you all the same. Like Frank. They found him? You only lengthened his life. But in the end, they found him. All the same. And Frank was the Don's only real friend. Friendship ain't worth shit. Oh! Dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec, jednou tě stejně dostanou, jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka.